Dobrý den, můžu vás vyrušit na chvilečku? Já jsem nějaký Luboš, ahoj. Tak jo. Možná si říkáte a kladete si jednu otázku, která je samozřejmě dost logická. O co mi jde a proč jsem v tomhle? Já na to samozřejmě odpovím. Já jsem tady na nějaký párty s Milanem, který je z Ostravy, zapíjel, jakoby to je jedno, asi mám vyrážku, neřeším. Kucí, já potřebuji jakoby bankomat. Já mám u sebe telefon a mám u sebe tuhle tu kartu a potřebuji se vybrat nějaký prachy. Co mám dělat?